dali holku na ten model. Já jsem si chtěl dětem počítat. Tak leší. Já si to namazuju s námi. Dámy a pánové, vítám na 7. ročníku nového a komorního projektu 4 okna. Letos je ročník věnovaný umělcům, kteří pracují s videem, kurátoruje ho Sráč sám a to téma se jmenuje Stočené vlajky. Vlastně v každý té kapitole nedáváme už potom zvláštní jméno, je to představení práce Viktora Takáče a ten si jako hosta pozval Petra Krátkého, takže se těšíme, co nám představí. A oba jsou umělci, kteří pracují s videem. Jeden je absolvent Akademie výtvarných umění a jeden absolvent UMPRu. Já bych se vlastně jako teda představil ve smyslu nějakého jako obecného jako charakteru, že jsem si zkusil jako projít vlastně více médií a během toho jako cestování přes různá média od vlastně dá se říct jako studií vlastně v Plzni nějaké jako ilustrace a malby a nějakých jako prvních pokusů s kresbou až prostě jako k fotografii a potom jako k videu a tak dále, tak jsem se jako ustálil vlastně jako u média vlastně jako instalace a video instalace a studoval jsem na Akademii výtvarných umění, jsem studoval u Michala Bělického Nová média a potom jsem přestoupil do intermediálního ateliéru Jiřího Příhody na monumentální tvorbu. Nicméně jako co se týče vlastně těch východisek jako ty tvorby, tak vlastně se dá říct, že celou tu dobu já vlastně jako se jako opírám asi jako o médium filmu a o nějaký jako jazyk filmu, který jako zkoumám a snažím se jej možná třeba jako mu měnit nějaký jako kontext, než jsme třeba jako zvyklí vnímat film jako v rámci klasického nějakého blackboxu jako kina nebo černé místnosti jako kina, tak ty principy se vlastně jako přetavují vlastně jako v nějaké jako instalace, situace a nebo nějaký jako niterní jakoby rozklady vlastně jako toho videoobrazu. Tak to jenom jako pro úvod. No, protože jsem si vlastně jako přizval Petra, kterého tady tímto vlastně jako vítám, tak vlastně se asi to se vlastně dozvíte v průběhu. A tak já nebudu napovídat, no ale každopádně děkuji, že jsi přišel a nějak se k tomu dostaneme. Fajn. Takže já vlastně jako začnu první vlastně jako prací, která se dotýká vlastně jako práce teda s médiem jako videa a videoartu, dejme tomu, která zároveň vlastně jako už byla třeba jako prezentovaná vlastně jako v nějaký jako instalační vlastně jako situaci. A tohle video vlastně jako pouštím kvůli tomu, že se nějakým způsobem vlastně jako potom napojuje na nějaký jako závěrečný video, který vlastně jako vám ukážu, že ta spojitost mě pak jako došla i vlastně jako později, že se vlastně jako ta závěrečná věc jako dejme tomu nejsoučasnější vlastně jako potkala vlastně v principu s tou starou, takže to je vlastně taky takový to jádro toho, jak se mi ty věci jakoby dějí, že vlastně jako se jdu dopředu a pak se zase jakoby vracím a zase to jakoby znova a znova jako přemýlám ty věci. Takže tohle je takový jako vlastně jako navštívení takového jako struktury vlastně jako pohyblivého obrazu, no. Já to nejdřív pustím.
Mě právě jako bavilo jako pracovat se zastavenou vlastně jako fotografií v médiu videa. Tak tohle je nějaká jako pokračující vlastně jako věc, která je vlastně jako panoramatická vlastně jako fotografie, která jako jediný, co jsem jako vlastně v rámci téhle práce vlastně jako sinscenoval na tom, tak vlastně bylo jenom ta situace, v který ta panoramatická fotografie byla pořízená. A potom se tam už děje jenom to, že se vlastně jako celý ten válec nebo celý ten kruh vlastně jako zrychluje. A tím vlastně jako zrychlováním a tím, že vlastně máme tady nějakou normu 25 snímků za vteřinu, to jsou nějaké technické parametry, které nemusíme třeba úplně jako ovládat, ale skrz to, že prostě jako abychom vnímali pohyb nebo filmem, tak vlastně jako je nějaká stanovená jako norma těch 25 snímků za vteřinu, že vnímáme ten pohyb jako plynulý. Takže a když se ta vlastně jako celá ta scéna vlastně jako začne zrychlovat, tak se ve všech těch jako částech té scény vlastně jako začnou jako vypadávat ty snímky. A tím pádem tam dojde vlastně jako to eskaluje až do fáze, kdy z toho videa, z té scény zbydou jenom tři záběry. Tři záběry, které se vlastně jako který se jako protínají a to jsou vlastně jako ten to je ten moment vlastně jako toho možná méně postřehnutelného toho džbánu. A džbánu a toho jako těch rukou vlastně jako a té květiny, jako, kterou jsem udělal jako nějaký takový triptych, do kterého to vlastně jako vyústňuje. A tam ta jako návaznost vlastně jako na ten název, tak pro mě to tam jako je ten moment toho, že vlastně jako sice se to jako točí stále jedním směrem, ale v nějaký okamžik tam vlastně jako dojde k té optické přesmyčce a začne se to vlastně jako točit jako zpět. A k tomu videu ještě, jako, že vlastně jsem to původně ještě jako vytvářel s jedním jako matematikem, který mi vlastně vyloženě jako propočítával, jaký z těch záběrů mají vlastně jako vypadávat a ručně jsem je jako vyhazoval. Pak jsem došel k lepší jako metodě, že jsem tu fotografii jako namapoval ve 3D programu a roztočil. Ono se stalo úplně to samé, co mi propočítal ten matematik v podstatě. Tohle je vlastně jako projekce na třetinovou, to je asi možná hůř vidět, ale je to projekce na jako třetinovou úseč toho válce, já to pak ukážu ještě ten objekt. A pro mě třeba bylo jako zajímavé, že jsem třeba nechal toho diváka namísto toho, v tom kině by vlastně jako byl obklopený tou panoramou, tou panoramatickou fotkou, ale tady byl vlastně jako vně toho systému. No, další věc je vlastně jako kde vlastně jako jsem si uvědomil, že jsme se vlastně jako poprvé nějak jako potkali v podstatě jako s Petrem. A i když nepřímo, ale zprostředkovaně. A k mému úděsu teda ještě jako podotknu jako je trošku jako prostory té galerie byly vlastně jako dvoreček. A pak se šlo vlastně po těch jako malinkých schůdkách takhle jako do takového prastarého vlastně jako sklepení. Tak to byla jako součást té galerie. A já jsem k téhle věci vlastně jako využil tady toho prostoru jakoby před, pak tady jako nějaké projekce a pokračovalo to dolů. Jmenovalo se to schodišťový efekt. Schodišťový efekt, což je taková nějaká jako psychologická, jako to je ten spodek, to je ten sklep. Nějaká vlastně jako taková psychologická nějaká, nevím, jestli hříčka, nebo jak to jako nazvat, že ty momenty, když my třeba jsme v nějakém jako dialogu, nebo já když teď jako povídám a pak třeba skončí ta přednáška a no, prezentace a půjdu teď jako dolů vlastně jako po schodech a budu si říkat vlastně jako je, dítě, já jsem chtěl říct ještě tohle a tohle a vlastně se vracím mentálně jako zpátky, když jsem do toho prostoru, tak s tímhle s tím elementem toho opustil jsem prostor, ale vlastně zároveň ještě v hlavě si stále nesu ten předešlý prostor, tak s tím jsem se tam snažil jakoby pracovat. No. Já jsem vlastně jako nechal udělat takový vlastně jako dialog dvou figur, který pak uvidíte ve videu, jsou vlastně jako od sebe jako scénářově vlastně jako posunutý o několik jako titulků nebo o několik vlastně, jsou asynchronní, jo? Ty dialogy jsou asynchronní. A scénu z toho videa já jsem vlastně jako přejal, vlastně on to bylo natáčený tady na té zahrádce zároveň,
Takže tu zahrádku, dejme tomu, jsem jako přendal vlastně jako dolů do té galerie, jako právě ten element, který mě vlastně jako břinkne, že vlastně jako se jako vrátím zpátky po těch schodech, jako se vrátím nahoru. Své nevýhody. Vlastně jako na tuhle tu věc, která vlastně jako dá se říct byla nějakým takovým jako pro mě třeba nějakým jako introspektivním já nevím, možná pokusem o nějakou jako vlastní jako psychoanalýzu nebo jakým způsobem to jako asi nazvat, tak vlastně jako až jako vlastně z dnešního pohledu na to koukám až jako nějakého jako až skoro patetického jako smyslu, tak vlastně jako potom dostal termín na výstavu ve stejném prostoru vlastně Petr, který vlastně jako v zimě tam udělal úplně s který tam, co jste tam udělali? My jsme tam na tom dvorku dělali sněhový sympozium, což nám přišlo jako fajn, protože sněhový sympozia jsou většinou takový napůl mediálně spopularizovaný jako výstavy ledových soch, který se současným uměním třeba jako nemají moc společného. Tak nám to přišlo dobrý, jakože když jde o takovýhle underground, tak tam vlastně jako podniknou tady to sněhový sympozium. A čekali jsme na to, jestli v ten termín vůbec napadne sníh, nebo jestli se tam budou válet koule jako z bláta. A to bylo tak napůl. No a normálně jsme pozvali lidi, kteří se účastnili, sochaře, studenty z Umprunky od Kurta Gebauera, a kteří prostě tam měli realizovat svoje projekty. Nakonec to skončilo tím, že se vlastně schody dolů do toho sklepa zaházely a uhladily a vznikla tam taková jako svévolná skluzavka pro ty aktéry a návštěvníky, a mimo to se tam právě díky odhalení, válení toho sněhu odhalila tady ta scéna, kterou Viktor používal pro to video. A shodou okolností já jsem byl totiž přítomen tady toho natáčení. To video jsem vlastně už od té doby neviděl. Tak právě jsem si pamatoval jenom takový pocit toho asynchronního dialogu a to tam s těma účastníkama toho sympozia jsme tam vlastně na té samé scéně jako přehráli. Bez toho, aniž bychom znali konkrétně přesný výklad toho textu, aniž bychom znali přesně ty slova, ale jenom ten pocit z toho asynchronního dialogu a nějaká ty gesta, jako tak to jsme zopakovali a natočili jsme to jako na mobil, takže to najednou mělo úplně vlastně jiný charakter. A to jsem potom vlastně, to nebylo určený nikam jako výstup, že to vzniklo v galerii, že by to šlo někam na výstavu, ale byla to jenom čistě vlastně osobní jako věc, kterou jsem pak poslal Viktorovi, aby se na ní podíval. Že to byl jen taky jako vlastně zase schodišťový efekt dialogu mezi jako dvouma autorama, jako reinterpretace jeho věci. Že možná jako tenhle svěží jako náhled na tu událost, co on tam podnikl, by ho mohla zajímat. Tak to bylo čistě jako osobní. Tam jiná ambice nebyla. Tam je možná vlastně jako ten moment toho, že vlastně jakoby i se studoval vlastně jako v tom ateliéru jakoby takový ty jako čistě možná konceptuální nebo jak to... Intermediální konfrontace. Dobře, takže... takže tam ale se jako dostáváme že... vlastně mezi média a mezi konfrontaci jako autorů, takže můžeme říct, že jsem... Jo, čistý výstup. Že jsem čistý výstup svého. Za jedna. To museli plně tabulky, rozumí. A to je možná jakoby vlastně jako zajímavý, že vlastně jako že ty se tam vlastně jakoby udržuješ vlastně jakoby u té tvorby vlastně takovej ten právě ten jakoby čistý jako dejme tomu jako nadhled jako těch věcí a já se zase jakoby po dlouhou dobu vlastně jako vždycky snažil nějakým způsobem jako třeba usoutňovat ty věci vlastně jako a dávat jim ty příběhy a dávat jim ty narace a takové jakoby věci jako pokusy, takže
V téhle době teda jako se, já jsem na tuhle reakci byl, tak jako, já jsem říkal, tak jako aha, tak jako bacha, já jsem to ještě jako neznal. To ještě moc neznal. Jako. Neznal jsem Petra, jako jsem říkal, tak jako tady mě jako začíná někdo jako kopírovat, jako, nebo co se jako to a tak. No tak jako napadlo mě to. Ale jo, jako, ale tak zároveň vlastně jako, že tak jako by takový to jako člověk se jako kousne trošku do rtu, že jako vlastně, když se něco takového jako stane, tak si říká jako aha, tak jako sranda, haha, jako tak jsem se zasmálil nebo tak jako a pak se v pohodě jako jdeme dál a vlastně jako dám si na něj pozor jako a pak to přišlo zase jako a to už nevím, která to byla věc, jako, to bylo vlastně, že jsem celá náhodně šel prostě jako na kamarádovou výstavu a najednou jsem tam uviděl jako reinterpretovaný svoje dílo, prostě, jako jo, v čistě úplně jako oholeným jako stavu toho, kdy já mám takovou jako malou nějakou nebo obsesi v tom, že jako se snažím ty věci dělat jako nějakým způsobem dokonalý a vypidlikovaný a tak různě Petr, já teďkom pustím věc, třeba jakože teda moje jako interpretace věci a potom jako Petrova jako reakce. Takže tohle to bylo vlastně jako takový nějaký jako instalační řešení, který já jsem byl jako na stáži v Austrálii a jak pak uvidíte jako na videu, je to video instalace, která vlastně jako se skládá, to jsou takový podstatný body, tak já na ně musím upozornit. Tady vlastně jako v prostředí té projekce vlastně jako takovej bod, to zavěšená deska v prostoru a je tam jako prořezaná, prostě jako provrtaná jako dírka. Jo? A ono se to jmenuje Bílá je když. A v podstatě vlastně jako z toho videa, který uvidíme, tak to byl vlastně jako takový jako jediný bod toho videa, který byl vždycky bílej. Pardon. Jo, takže vlastně jako člověk se vlastně jako ocitl v tom nějakým plánu vlastně jako toho filmu, ale potom vzadu vlastně jako se tam jako rýsovala nějaká taková jako geometrická, minimalistická vlastně jako věc za tou narrativní, dejme tomu, jako projekcí. To byla taková jako video pohlednice z Austrálie, kde jsem jako vyšplhal na takovou jako horu a vlastně na té rozhledně, vlastně jako to byla nějaká rozhledna, nebo tak tam vlastně jako všude okolo bylo bílo, no. Já v momentě vlastně jako kdy tam bílá vlastně jako měla být vlastně jako přerušena, když tam někdo vstupoval nebo tak, tak ten záběr se vlastně jako kapnul. Jako přerušil a našel vlastně jako další záběr. Takže a to součástí toho díla ještě byla taková jako pohlednice, kterou jsem opravdu jako vlastně pozvánka vypadala takhle. Což je jako by záběr z toho videa, kde ale jako by ta figura není, ten figurant. Tohle, což bývá vlastně jako většinou jako nějaká jako projekční chyba zavěšených projekcí, tak vlastně jako tady bylo akcentováno jako chtěná věc. Stejně tak jako mohla být chyba jako ten mrtvej pixel vlastně, že jo, který jako ztratí. Tam já vidím jako tu spojitost mezi s tím videem jako a tou instalací. Tady se dostáváme k druhé interpretaci Viktorova díla. Jak jsme mluvili o tom, že když je to jednou, tak to může být bráno za vtip, ale když potom autor se setká s tím, že ho někdo vlastně jako kontinuálně jako kopíruje, což není úplně pravda, jako, ale vlastně tenhle ten pocit jako toho, že je člověk sledovaný a že někdo jiný jako v tu samou chvíli vlastně používá principy, na který on si jako přišel sám. Protože umělci často jako ty své principy a to, na co přijdou, jako to
to, co vystavují, na čem pracují, tak považují za takové jako svoje dítě, že to je vlastně to, co je jenom jejich, jako, a když to ovlivňuje mnoho faktorů, tak vlastně takhle prvoplánově by to nikdo nikdy neudělal, protože by to prostě bylo blbý. Já jsem si říkal vlastně, že není špatný vlastně toho Viktora jako použít dál, protože ta výstava, kterou teď ukazoval, se mi jako hrozně líbila. A tohle zase byl termín jiný výstavy, pár měsíců potom to byla výstava Aleše Čermáka. Aleš právě taky rád spolupracuje jako s lidmi a rád má rád tu reinterpretaci a vůbec výklady jako uměleckých děl, už nejen těch výtvarných, ale právě i jako literárních a vůbec interpretaci textů. A v té době my jsme pracovali v galerii Transit Display na nějaký jako instalaci, jsme tam šrobovali nějaký poličky, jsme se bavili jako s Alešem o tom, že budeme mít tu výstavu, a teď jsme tam jako přišli na to, že jsme se jak bavili o grantech a o proplácení jako peněz na studijní cesty, a tam přišlo to, jakože ta Linhartova nadace právě, jakože proplácí ty věci. A tam jsme nějak spolu upekli, že by se to mohlo jmenovat jako Linhartovi nadace, ta výstava. Vlastně to je v podstatě takhle jako prvoplánová jako věc. No a Aleš teda, že jo, a že připraví nějaký podklady, který mi jako předá, a já potom podle těch podkladů jako mám vlastně narativně jako vystavit vůbec jako instalaci a vizuál té výstavy, že byly čistě jako na mě. No. Takže já jsem od něj dostal nějakou A4 textu, kterým jsem moc nerozuměl, že byl hrozně složitý. K tomu obrázek gramofonové desky. A to bylo celé. Tak já jsem vlastně připravil takovouhle věc, protože Aleš Čermák a Viktor byli v té době spolužáci. No a nutno říct, že vlastně jako velmi dobří kamarádi. Vlastně jako, Takže tam to ovlivňování vlastně taky mezi nimi, jako těmi diskuzemi a práce na, souběžně na projektech, tak tam určitě taky bylo, když třeba nevědomé, nebo... Jako, ale tak vůbec to, že jsem přišel jakoby na jeho výstavu, ne, jakoby, nebo... No, že tam já jsem věděl, že on tam určitě bude, jako. Takže jsem znovu jakoby použil takhle prvoplánově ten princip té Viktorovy instalace, která mě teda jako líbila a přišla mi jako parádní. Tak vlastně Aleše jsem trochu vypek jako v tom, že jsem vlastně neinterpretoval jakoby jeho text, ale vlastně práci jeho kamaráda jako a autora, se kterým. Tak a vlastně tím jsem navázal na to, co se dělo rok předtím, a vlastně jsem měl radost z toho, že až Viktor přijde, tak jako co se vlastně bude dít. Jenom podotknout, jestli můžeš dát další fotku. Jestli ta instalace, co ukazoval Viktor, tak to byla v galerii Kostka v Meat Factory, to je krychle, která má 10x10x10 metrů. Tohle je malý parkový altán, který má asi tak 3x3x3 metry. Takže jsem to nemohl provést v takovým měřítku. A vlastně ten itinerář, který tam má, no tohle klidně nech, tak to vlastně jsem použil pozvánku na tu Alešovu výstavu, kde on mě teda přizval jako hosta, s tím jako Viktor mě teď přizval jako hosta. A tu pozvánku jsem prodíravil, vlastně jako Viktor tam měl ten mrtvý bod, jako tu, vlastně tu chybu, tak to byla vlastně jediná funkční věc, na který byla vystavená ta výstava, že o ten bod vlastně šlo. Takže já jsem tady kroužkovačkou udělal 4 díry jako na krajích té pozvánky, a to jsou gumičky, a to je na gumách ke stropu a k tomu stolku, který tam má ten kustod, který tam vydá tu výstavu. A přes ní jsem promítal vlastně svoje video. Ale který nebylo vidět, byl tam zase ten černý, že jo, obdělník. Takže vlastně stejný princip, ale vlastně úplně jiný důvod k tomu. A když to bylo na té gumě, tak já jsem měl tu výhodu, že když se divák chtěl podívat na moje video, tak stačilo tu pozvánku jako odtáhnout na té gumě, jako kouknout se a pak pustit, ona se znovu vycentrovala. Pink. No, a jaký měl z toho Viktor pocity? Já jsem jako faktora jako v tu chvíli jako vůbec teda nevěděl kudy, jako že jsem teda jako celou tu situaci jako vůbec nepochopil, takže ale už mi teda ten úsměv jako na rtech trošku kamenil, protože... Myslíš, že jde o vtip, tak po druhé už to jako není legrace. A po třetí už v tom začne hledat třeba nějakou jako... nějaký smysl. Jasně. Nebo důvod. No ono právě po týhle stí jakoby vlastně jako akce, my jsme se začali možná trošku jako víc nějak jako znát, nebo minimálně o sobě trošku jako vědět. A tam to právě jako ještě jako
gradovalo v tom potkávání jako ještě tak, že třeba jako mě Petr potkal a říkal, jako, že bych měl zase jako udělat něco nového, že nemá co dělat, jako, že nemá jako na co návazovat a tak. A takhle mě jako pošťuchoval, takže vlastně jako, jako dá se říct, že to mě to potencovalo vlastně nakonec nějaký jako další jako tvorby, ale takže tohle byla vlastně jako taková jako nejhlavnější přímá vlastně jakoby cesta té souvislosti a pak už vlastně mám pocit jako následovaly jenom moje nějaký jako paranoje. To je právě, já už jsem pak nepokračoval cíleně, ale Viktor měl pocit, že jo. Takže kdykoliv šel někam na výstavu, kde jsem měl něco vystavovat, tak bych pak volal a psal, jakože to si snad děláš srandu. To už je moc. No a to vlastně jako Excel potom jako gradoval právě jako v tu diplomovou práci, kdy moje diplomová práce byla vlastně jako navázaná na nějaký jako vztah s mojí babičkou, která se mi stala jako nějakou takovou modelovou jako situací mojí babičkou, která má vlastně jako takovou jako nemoc a kterou jsem nějakým způsobem jako začlenil do své jako diplomové práce a právě jako asi půl roku jako na to ty si vlastně jako natočil a odehrávalo se to jako v interiéru vlastně jako ty babičky a vlastně jako půl roku na to ty si byl vlastně jako na stáži a byl si v nějakém jako interiéru, který vlastně jako byl hrozně podobný vlastně jako tomu, co jsem natáčel já. A myslím si, že jsi tam ještě měl nějak jako právě začleněný nějaký osud nějaké babičky jako a říkám, tak to už se úplně jako zbláznil ten člověk prostě a fakt jako bude to teď jako celý život jako takhle pokračovat, jako kam se s tím dostaneme jako. No a takže... Jsi si nemyslel, že jsem nějaký stalker nebo někdo takový jako, já mám těch osob víc, který sleduju. A to jsem se chtěl ještě dostat, že to je jako, já jsem si oddech právě. Ne. A... No a zajímavý je, že tak jako kolektivní jako paranoia nebo to sdílení té paranoie, že vlastně jako pak ještě přišla dokonce jako přítelkyně, jsme byli na stejné výstavě v Karlin Studios a přišla a říkala, že on mluví i jako úplně jako ty, jako jo, začalo tam jako docházet k nějakému jako zvláštnímu jako záměně jako rolí. Já jsem potom vlastně jako udělal výstavu, kde se vlastně jako forma vlastně nějakých jako záměn jako identit nebo nepodstatnosti možná identit nebo jako autorů stala vlastně jako tématem, takže jsem vytvořil jako kurátor vlastně, ale zároveň jakože otázka, jestli kurátor, protože jsem vytvořil takovou jako platformu vlastně v té galerii, která si vlastně jako půjčila cizí umělce, jejich díla, vlastně jako videa a použil jsem je pro konstrukci nějaký architektonický situace. Jo, takže oni mi vlastně jako měli mít vlastně jako výstavu, jako očekávaná výstava jako videoartu, což jako slovo prostě už z nějakých jako 80. let a podobně a vlastně jako vyústilo to spíš k tomu, že byly vlastně jako použity k nějakému jako jenom světelnostnímu charakteru. A tady vlastně jako byly v prostoru vlastně umístěny takové jako černý jako panely, které ty jako jednotlivé projekce vlastně jako třeba lámaly nebo se vzájemně ty projekce těch autorů vzájemně vlastně světelnostně třeba jako propojovaly. Takže spoustakrát došlo a celá výstava vlastně byla po tmě, takže vlastně člověk procházel opravdu jenom takovým jako polem těch vlastně jako paprsků. Ty instalační vlastně jako momenty sloužily zároveň vlastně jako takový určitý vlastně jako cenzury, jako jednak to světlo, ale jednak vlastně jako určitá cenzura toho uměleckého jako artefaktu. A půdorys vlastně té výstavy vlastně jako vzniknul na základě nějaké jako inspirace jako malevičovskýma jako suprematistickýma jako malbama. Převedenýma do objektů. Jmenovalo se to bezpředmětný film. A shodou okolností vlastně jako tohle byla pozvánka vlastně jako na tu výstavu a tady mám vlastně jako ten samotný vlastně jako půdorys té galerie vlastně jako, takže šlo o takový jako o takovou prostě kompozici. No. A shodou okolností vlastně jako Petr měl vlastně jako výstavu v prostoru vlastně jako vedle. My jsme potom vlastně jako teda byli vyzvaný Viktorem Čechem, kurátorem vlastně jako ke společné výstavě. Já nevím, jestli vlastně jako on tušil naše vlastně jako mikro rozbroje nebo naše mikro střetnutí. Tak jako v tvorbě, tak každopádně jsme se ocitli jako tři autoři. Děkuju.
jako tři autoři v galerii Kabinet T. A ve Zlíně. Ve Zlíně, děkuju. Kde jsme se vlastně s Petr Krátký, Viktor Takáč, Zuzana Žabková. To bylo prostě tak, že když všichni děláme video, tak hromada materiálu, která je vlastně jako natočená, nakonec vůbec není použita. Vždycky se z toho něco vystříhá a ten, to je ten finální tvar, který se potom prezentuje. A každému doma vzniká prostě velká zásoba dat, který se týkají těch jednotlivých projektů, které jsou jako známý, nebo které byly odpromítaný, ale vlastně jako nebyly nikdy vidět. Tak tenhle ten archiv jsme si řekli, že vlastně postoupíme tomu dalšímu v tom trojúhelníku. Takže já jsem třeba měl k dispozici tenhle ten materiál od Zuzany Žabkový a s tím jsem měl pracovat na tuhle výstavu, z toho se stříhat něco, udělat prostě jakýmkoliv způsobem. Viktor měl k dispozici můj materiál a Zuzana měla zase k dispozici Viktorův materiál. Takže to byl vlastně ta struktura, kterou jsme si dohodli jako hodně s předstihem a ze kterou jsme tam jako měli přijet už jako za tojíma věcma a vlastně to skončilo, takže jsme to tam pekli až víceméně na místě. Já jsem teda jako reagoval vlastně jako na Petra, že se teda ty role trošku jako otočily, takže já jsem... Opět náš oblíbený obdélník. Schovaný obdélník, zase jako tisíckrát jako reinterpretovaný, takže já, takže zase jakoby došlo vlastně jako k nějakému jako... nějaký vlastně jako cenzuře a nějaký zase jako geometrie a tak dále. Tentokrát ještě zase jako jsem tam pracoval vlastně jako s nějakou černou deskou, která vlastně jako visela. Tam byly vlastně součástí instalace, byla vlastně tahle ta cenzura, ale zároveň tady jako takový ty visící vlastně jako špagátky, které vlastně jako naznačovaly, že tahle ta deska vlastně jako tam původně vlastně jako visela jako ten jako zatemňovač, ale vlastně jako po takový jako zvláštní jako paradox vlastně časový možná nebo jaký, že po odendání vlastně jako tam ten stín v podstatě té desky třeba jako zůstal. Schodištivý efekt trošku. No, jednoznačně. Ale tam vlastně jako bylo zajímavý, že k tomu videu, že v tom videu potom jako došlo k tomu, že třeba ty scény, které by vlastně jako normálně vyplývaly jako trošku jako banální, vlastně ten materiál odpadový, co jsem od toho Petra vlastně jako dostal, tak vlastně jako nabývaly skrz ten formát vlastně jako cenzury, nabývaly nějaký jako další třeba asi jako dramatičnosti, nebo najednou ten prostor vlastně jako by toho domýšlení vlastně jako výhlesí plochy byl vlastně jako, se zdálo vlastně jako mnohem jako dramatičtější nebo mnohem vlastně jako lepším tvůrcem vlastně jako nějaký narace, než kdyby tam ten záběr vlastně jako byl celý. Aspoň myslím. A bylo to několik videí. Bylo to několik videí a já jsem zase jako jenom zvolil vlastně takovou jako čistou práci vlastně jako s tím, že jsem vlastně použil asi všechny ty videa v celý stopáži, jak jsem je dostal. No, já jsem potom ještě pracoval vlastně jako s tou černou, jako s nějakým jako materiálem, který vlastně jako už byl potom jako v prostoru, už jenom jako instalační, takže ještě tady jako v rychlosti jenom ukážu pár slajdů a vlastně jako se dostaneme k finálnímu videu, ke kterému vlastně jako má eskalovat tady ta celá naše jako rozprava. Takže tohleto, to bylo vlastně jako prostor Roxy, ty jsi vlastně jako dostal k možnosti vlastně jako kurátorovat jednu z výstav, který se jmenovali Roxy Visuals, tohle bylo Vol 3, třetí díl a já jsem vlastně jako tam pro tuhle věc vlastně jako vytvořil takovýhle vlastně jako černý samety jako materiál, který je vlastně jako nějakou, který vlastně jako je schopen vlastně jako pohlcovat vlastně jako světlo jako natolik, že třeba když se v momentě jako když se budeme vlastně pohybovat vlastně v přítmí, tak to vypadá, že se vlastně jako třeba ten prostor, že tam je jako díra vlastně jako která tam je jako v té architektuře vytvořená nebo to naopak je schopný vlastně jako vyčleňovat nějaký prvky vlastně jako z té situace reální a stávají se vlastně jako tím jakoby motivem, takže to byla vlastně jako ještě nějaká taková jako instalační práce vlastně jako s tou černou, která jako eskalovala, jak člověk procházel tím prostorem toho klubu, tak vlastně jako
to jako narůstalo vlastně jako z nějakého formátu 16:9, to jako eskalovalo do nějakého formátu, do neohraničeného formátu a pak to vlastně jako finišovalo v nějaký vlastně jako objekt, který se vlastně jako z té architektury vlastně jako vynořuje, takže to bylo taková jakoby postupný vlastně jako vlastně definování vlastně jako černý. Ta věc se jmenuje demonstrace média. Takže to bylo vlastně takže to bylo vlastně jakoby vlastně jako přeříkání vlastně jakoby toho, co to teda to video dejme tomu vlastně jako třeba je. Co to ten frame toho videa vlastně jako je, co to je ta černá, dejme tomu, a bylo to vlastně jako demonstrace jakoby skrz nějakou tu jako performance. A tahle performance vlastně probíhá úplně ve stejné orientaci diváků a aktérů, jako tady máme vlastně teď. Že vždycky, když jsme to hráli, tak je nějaký obecenstvo, který si na židlích, jako zrovna teď vy, akorát ten prostor je trošku větší. A ta prvotní scéna, kterou jste viděli, než se zhaslo, tak to je vlastně to, co divák, nebo vy, kteří přijdete na tu performance, vlastně jako vidíte. Jsou instalovaný zábleskový světla, který, jak Viktor mluvil o tom, že předběhl trochu s tou Aničkou, jak tam měl vlastně ten flash v tom ateliéru s těmi zabalenými sochami, tak to vlastně bylo natočené na základě vlastně tady tý jako performance, kdy jsou tady používaný v podstatě tyhle flashe, který, to je to jediný, co osvětluje vlastně tu divákovou percepci jako toho, na co se dívá. Jinak je konfrontován celou dobu vlastně kontinuálně v reálném čase s tím zvukem v totální tmě. Tam probíhá nějaký proces stavění objektu v té totální tmě. Takže pro nás je to náročný v tom, že my potřebujeme, protože se měníme na té scéně, aby jsme se tam jako nepozabíjeli navzájem, nezakopávali o sebe, a pro nás jsou důležitý právě ty flashe, které jsou jak vlastně funkční, že konstruují tu vizualitu jako pro toho diváka, tak jsou vlastně funkční pro nás. Protože my se díky nim orientujeme v tom prostoru a odděluje nám to vlastně ty intervaly, kdy se měníme na té scéně.